Dobrý podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je pan Josef Skála. A já volám, zdali se dobře slyšíme, Pepo? Slyším tvůj mužný hlas velmi dobře a zdravím srdečně tebe, Vladimíre, a samozřejmě všechny skvělé posluchače Svobodného rádia. Tak já zdravím za naše posluchače taky, tebe, a zároveň ti přeju, aby se ti náš pořad líbil, a vítej u nás opět. Díky. Tak v první řadě tady se nám, také to řeknu, o tom, co se děje v Afghánistánu, že o tom úprku Američanů, že tam pro mě naprosto nepochopitelném, protože tam nechali v nějaké té základně kompletní seznam všech spolupracovníků v afgánských. Dostalo se to tomu Talibánu do ruky a oni je teďka nahánějí a likvidujou. Tak o tom se mluví. Dneska jsem viděl, zrovna mi poslal Oskar Krejčí fej video, o kterém se psalo už v našem mainstreamu, že tam ženskou, která neměla burku, ale měla jenom ten nikáb v Kábulu, taky nejvíc byli a pak ji tam zastřelili z pistolí ze zhora do hlavy, když klečela, a ještě si to všichni natáčeli, smáli se. Tak to já si myslím, že jasně vypovídá o tom, co bude Talibán a Afghánistán, vyhlásili afgánský emirát islámský. Tak co ty říkáš na tohleto? Tak ten problém má samozřejmě mnoho rozměrů. Já bych začal u toho, s čím mile překvapil náš pan prezident, když se vyjádřil úplně jinak, než to od něj očekával mainstream, a řekl, že to, co se stalo v Afghánistánu, je jasným svědectvím toho, že Američané, snad cituji téměř doslova, už přestávají být světovým lídrem. A za druhé, že velmi, jak si má velké pochybnosti o smysluplnosti, on použil jiné slovo, to je jedno, prostě o tom, proč vlastně existuje NATO, když to opíšu jinými slovy. A vyzval k tomu, abychom se nehonili za 2% z HDP na vojenské účely, nenakupovali za to zbraně někde v zahraničí na úplně jiné, pro úplně jiné cíle, než které souvisí s obranou schopností naší vlastní země. A dá se tomu rozumět tak, že pan prezident je názoru, že bychom se měli věnovat hlavně posílení vlastní obranou schopnosti. To všechno bych rád podpořil. S jednou ovšem výhradou, a to je docela zásadní, a já nevím, jestli se někdy shodneme s panem prezidentem na tohle téma, ale jestli jsem ho správně pochopil, tak on to všechno spojuje až s tím debaklem posledních dní. A já jsem osobně přesvědčen, že to vše, co vyčítá Spojeným státům a Severoatlantické alianci, není problém, který vznikl někdy před týdnem, před 14 dny, před měsícem, ale že celá ta afgánská šílená operace, která si troufale říkala Trvalá svoboda, to je opravdu farizejský název, a její příčiny a její průběh a tak dále, že to samo o sobě je prostě velkou ostudou a pro nás i bezpečnostním rizikem. Jestli můžeme si připomenout možná některé věci, že jo? Co bylo záminkou? Záminkou byl, co bylo tím co slouží jako casus belli, že jo? Já jsem to nechtěl skloňovat, aby to nevyznělo hloupě z té latiny. No, údajné zapojení lidí s Usám, které měl řídit Usáma bin Ládin, a dalších asi islamistů nacházejících se v té době v Afghánistánu, na tom, že se velice zvláštním způsobem zřítily obě věže Světového obchodního centra, že se bylo pobořeno jedno křídlo Pentagonu a nějaké letadlo spadlo ještě kdesi prostě mimo. Vědci všech směrodatných oborů dávno dokázali, že takhle se to prostě stát nemohlo. A přesto se to stalo okamžitě záminkou k útoku na Afghánistán, který nikdy nevedl k tomu, co jeho původci si deklarovali. Žádná demokracie ani prosperita v Afghánistánu nastoleny nebyly. Stalo to neuvěřitelné peníze, stalo to spoustu lidských životů, jak na straně afgánského obyvatelstva, tak vojáků Spojených států a dalších členských zemí NATO, a také 14 životů českých vojáků, a mnohem víc jich bylo zraněno, a někteří jsou v velmi hloupé situaci, v podstatě invalidé do konce života. Někde jsem se dočetl, že
se tam vystřídalo za Českou republiku snad až 10 500 vojáků, což je teda gigantické množství. A proti komu zase bojovali? No, bojovali proti síle, kterou si vytvořili sami Spojené státy v 70. koncem 70. let proti tehdejšímu lidovému režimu Afghánistánu, který měl podporu samozřejmě i Československa, Sovětského svazu a dalších zemí. Břežinský se tím potom honosil, že dávno předtím, než tam vstoupila sovětská vojska, tak přesvědčil Cartera, aby tam začali pumpovat miliardy dolarů, moderní vojenskou techniku, instruktory, zpravodajské zázemí, logistickou podporu a tak dále. No, jestli někdo chce říkat, že jak si bojovat proti terorismu se má tam, kde a tak dále, no tak v tom případě by byl legitimní především ten vstup sovětské armády do Afghánistánu, protože k němu došlo na základě pozvání tehdejší legální vlády a na rozdíl od té agrese, která nastala na podzim roku 2001 ze strany Spojených států a jejich satelitů. A já bych rád vyzvedl ještě jeden moment, až nemám právo na nějaký dlouhý monolog. Prezident Ghani, poslední prezident toho loutkového režimu teď v Kábulu, sliboval hory doly, že bude bránit zemi a pak zmizel prostě i ze svojí familie a údajně se s velkým balíkem peněz, kterému ani nepatřili, v zahraničí. Já asi to neříkám poprvé i v tvém vysílání. Jsem měl tu čest se setkat s posledním prezidentem lidového Afghánistánu, Nadžíbem, který, když sovětská armáda odešla z Afghánistánu počátkem roku 89, tak dokázal bránit ty výdobytky tehdejších pokrokových změn ještě několik let, bez jakékoliv vojenské pomoci ze zahraničí. A nakonec to bohužel teda skončil velice, velice tragicky. Byl vyvlečen z prezidentského paláce, pověšen za nohy někde na kandelábr, byly mu uťaty genitálie zaživa a tak dále. A to byl statečný muž, který nikam neutekl a několik let ještě prostě se bránil velice efektivně. Já jsem měl tu čest mu přivést, se tady trošku pochlubím, velmi reprezentativní delegaci akademické mládeže z, já nevím, asi 10 zemí, sahající od levicově smýšlejících až po tečeristy, myslím, že tam byl jeden americký republikán, a asi 3 hodiny jsme besedovali v prezidentském paláci, kdy on měl příležitost vysvětlit takto širokému spektru lidí, kteří pak samozřejmě to šířili dál, jaký je jeho plán, prostě usmířit tu zemi, opřít se o přirozené vazby na kmenové náčelníky, nějak to sehrát, prostě všechno dohromady. Byl velmi dojat, když skončila ta beseda, byl to kus chlapa, on měl asi 130 kilo minimálně, ale viděl jsem v očích, že v podstatě potlačuje slzy vděku za to, že takovou příležitost dostal, a velice mi za to poděkoval, nebudu tady se honosit těmi formulacemi. No a to je také velice propastný kontrast s tou dnešní situací, s malým ještě dodatkem. On by se ubránil zřejmě ještě mnohem déle a mohlo to dopadnout jinak, ale když bylo kulaté výročí, ne desáté samozřejmě, odchodu sovětské armády, tedy v roce 2019, a také vstupu sovětské armády, který byl na Vánoce roku 79, tak tehdejší šéf, no, jeden z posledních šéfů vojenské rozvědky toho pracoviště v Kábulu zveřejnil strašlivou informaci, že v té době Nadžíb a afgánské vedení prosili Moskvu, aby jim dodala prach z prostých 500 tun pohonných hmot. A ten věčně spitý do němoty Jelcin, kterého řídili jako loutku z Washingtonu, odmítl dodat i těch prach z prostých 500 tun pohonných hmot. Takže vojenská technika tehdejšího lidového Afghánistánu zůstala na sucho. Nakonec byli obklíčeni a jak Nadžíb, tak jeho bratr byli takto bestiálně umučeni a zavražděni. Ale oni skončili jako hrdinové. Oni neopouštěli loď jako krysy. Oni se chovali jako kapitán lodi, který zůstane, bojuje prostě do poslední chvíle. A když si to srovnáte s tím korumpovaným režimem, který tam prostě vládl do teďka, tak to je naprosto markantní kontrast. Možná i tohle doplňuje obrázek toho, co se dneska v Afghánistánu děje. Máš pravdu, že teď asi si tam řada lidí užije svoje.
zaplať pánbůh, že některé i mocnosti a další země, které dokážou provádět prozíravější politiku, jako je Čínská lidová republika, Ruská federace, v daném případě teda i Pakistan, který vždycky stál za tím Talibánem, tak nepřetrhali ty svazky a nakonec i český minister zahraničí Kulhánek je nucen veřejně prohlásit, že teď bude muset hledat nějaké vazby na ty státy, které s Talibánem jsou z toho udržovat nějaký jakž tak vztah, abychom vůbec české zájmy v té zemi dokázali nějakým způsobem snad obhájit, prosadit, byť asi jsou teď minimální. A celý ten debakl, o kterém se vyjadřují odpočínaje Trumpem velice kriticky přes francouzská média, která hovoří o facce přes celou tvář, až po jednoho z velitelů afgánské operace ze strany Spojených států, který se jmenuje David Barnow, ten prohlásil, že důsledky toho debaklu v Afghánistánu budou mnohem hlubší a dalekosáhlejší než důsledky americké porážky ve Vietnamu v roce 1975. A já si myslím, že toto je velké téma, které nezbývá než rychle a energicky otevřít na české politické scéně, protože je to i facka přes celou tvář všech, kdo nás hnali zuby nechty do těchto vojenských dobrodružství v zahraničí, z nich Česká republika nemohla mít nikdy sebemenší prospěch, ale pouze rizika. Možná i v podobě nějaké teroristické odvety, až tady někoho pošlou a odskáčou to lidé, kteří budou zcela bezbraní, s vojenskými operacemi nebudou mít nic společného a jenom se ocitnou v nesprávný čas na nesprávném místě. Já jsem se rozpovídal moc, omlouvám se, Vladimíre, ale to téma je samozřejmě ještě hlubší a pochopitelně, že já kdybych byl nějaký Zelenský na Ukrajině nebo šéf nějakého jiného loutkového režimu, který si vysnil, že Spojené státy a Evropská unie budou do nekonečna živit a budou mu promíjet těžkou korupci a naprostou neschopnost cokoliv řešit, tak bych se po tom, co se stalo v Afghánistánu, bych se velmi zamyslel nad tím, jestli jako mám se ještě svých snů držet, protože svět to hodnotí tak, racionální, střízlivý svět, že spolehat na jakékoliv sliby Spojených států amerických, mocenské, ekonomické a jiné, po této zkušenosti dokáže jenom naprostý naivka nebo blázen. Tak ono se už další dobu říká o tom, že Spojené státy nemají spřátelené země, ale jenom dočasné spojence a vůbec jim nevadí, že se k tomu dočasnému spojenci za chvilku otočí naprosto obráceně zády. To je běžná známá fakt. Ale ty jsi hovořil o tom minulém režimu v Afghánistánu, Josefe, jenomže ono to tam probíhá už tisíc let, tam probíhají neustále klanové souboje a boje. Oni jsou tam, je to hornatá krajina, různé ty provincie jsou ukryté v nějakých nedostupných údolích, takže tam ta vládní moc, ústřední vládní moc v podstatě nedosahuje. A je to vidět i teďka, po tom, co Talibán během chvilky ovládl 34 provincií, protože ten viceprezident utekl právě do té jedné horské, nedobytné nebo nedostupné provincie, ona je malinká, a tam prohlásil, že bude s Talibánem bojovat, že on neustupuje. A takže se ptám, zdali sen o tom, aby se sjednotil Talibán, aby se sjednotil Afghánistán, pardon, ne Talibán, Afghánistán, tak zdali to nebylo už i za Nadžíba a vůbec za každého režimu chiméra? Do jisté míry asi ano, ale před nástupem té lidové moci, když to tak nazvu, tak v Afghánistánu byl normální royalistický režim, který realisticky tak si hodnotil situaci v tom, že, jak říkáš správně, ta země je etnicky velice různorodá a pochopitelně teritoriálně je atomizována do celků, které jsou ovládány na bázi něčeho, co v Evropě zaniklo s nástupem kapitalismu definitivně, kmenových, tribalistických, prostě různých vazeb a podobně. A v takové zemi, kdokoliv chce vládnout, no tak musí dosáhnout nějaké racionální schody s těmi kmenovými staršími náčelníky a tak dále. To není nereálný úplně cíl. Vezmi si příklad Libie. Dokud v Libii vládl Muammar Kaddáfí,
Tak tuto hru prostě zvládal velice úspěšně. On také měl jaksi obyvatelstvo rozdělené na velkém teritoriu do různých územních celků, které ovládaly místní jaksi elity v úzovkách, ale on to dokázal ukočírovat. Nevím, jak se to podaří Talibánu, nemám tušení. Oni mají jednu výhodu, že apelují na náboženské, řekl bych, stereotypy, které jsou velmi rozšířené v obyvatelstvu, a zatím to uznávají i vojenští experti. Ti samí vojáci, kteří nechtěli bojovat za, řekl bych, nynější kábulský, nebo donedávna kábulský režim, tak masově přecházeli na druhou stranu a na straně Talibánu projevovali úplně jiné jaksi schopnosti a vlastnosti než v té erární armádě. Jestliže v erární armádě odmítali bojovat, vzdávali se, přebíhali a tak dále, tak na druhé straně jsou velmi agilní a dokonce kurážní a dá se říct snad i stateční a tak dále, byť nám je to velmi nesympatické, za jakým cílem. Takže tam se hraje klíčovou roli tato věc a já se domnívám, že mohou mít pravdu ti experti, kteří říkají, že Taliban to není islámský stát, to není Al-Kaida. Taliban je, možná ani nelže, když teď vydává prohlášení o tom, že nehodlá expandovat někam do zahraničí, že hodlá prostě vládnout ve své vlastní zemi. A soudě podle, myslím si, docela věrohodných informací, on je v podstatě v konfliktu s těmi islamistickými teroristy, kteří mají výbojné cíle do středoasijských republik, do Iránu a do jiných, řekl bych, sousedních států. Tam ještě se může odehrát spousta věcí, které i nás zaskočí, protože přiznejme si nějakou hlubší znalost toho, o čem všem tamní politika je. Česká média rozhodně nemají a nějací autoři, kteří by to napravili, mluvící česky, podle mého soudu, se na obzoru nerýsují v tuto chvíli. Čili budeme závislí spíše já v tomhle směru hodně dám na experty z Ruska. O nich se nedávno i psalo, myslím, ve francouzském jednom listu, že tam prostě existuje tradice seriózního, kvalifikovaného, věcného přístupu k podobným teritoriím. Kdo je pověřen nějakou prací v tomto směru, tak musí se skutečně kvalifikovat, musí znát jazyk dokonce a tak dále. Když to ti exportéři demokracie v úzovkách ze Spojených států a západní Evropy mívají o zemích typu Afghánistánu mimořádně povrchní prostě poznání a podle toho sekají jednu chybu za druhou. No, to, co říkáš, by bylo velice nadějné, ale já mám obavy z toho jednoho důvodu, protože za prvé, oni všichni, pravověrní muslimové, a oni to jsou pravověrní muslimové talibánci, tak ti všichni vědí, že jim Allah nařídil, že káfirům, když se lže, tak se koná ve prospěch Alláha, ve prospěch dobru. To znamená, když oni tady tvrdí, že nebudou expandovat, tak to tvrdí západním novinářům, tedy káfirům, nevěřícím. A lež je posvěcená. Za druhé, okamžitě po ovládnutí Kábulu, který opravdu tam se opravdu nebránili, ty vojáci vládní přebíhali, protože oni tam byli nasazení, oni to byli talibánci, kteří šli vydělat jenom do té armády peníze, dobré, na dobrý život, tak on prohlásil, dnes ovládne šaria Afganistán a naší zásluhou zítra celý svět. Takže tohle ta slova, když jsem si přečetl, pravda, v našem mainstreamu, takže nevím, jestli to bylo skutečně takhle, ale četl jsem to na našem mainstreamu, dokonce na Seznam zprávách, tak mě zamrazilo. Protože víme, že jedni z nejhorších, řekl bych, zločineckých imigrantů jsou Afganistánci. Afgánci spáchají nejvíce zločinů těžkých tady mezi imigranty. A jedny z nejvíc teda. Samozřejmě oni s nimi velmi úspěšně soupeří imigranti z Nigérie, ale nemáš obavy z toho, že oni opravdu budou expandovat ten Talibán, ten islám po světě, včetně Evropské unie a včetně třeba naší republiky?
Vladimír, já jsem ten poslední, kdo by byl připraven šířit nějaké růžové obrázky a naivní iluze. Já jsem si vědom, že to je potenciální zdroj mimořádně vážné hrozby. A to, co jsem tady popisoval před malou chvílí, jsou jakási stébla naděje, která sbírám ze seriózních zdrojů. A zdá se mi, že třeba když Čínská lidová republika zahájila velmi intenzivní jednání s vedením Talibánu a nejedná s ním jako s nějakou loutkou, podobně jako Spojené státy a jejich satelity jednali s tím Gáním a s celým tím kábulským režimem, ale nabízí jim velké rozvojové projekty, které by byly součástí toho velkého i čínského projektu stezky a pásu velkého, tak zřejmě nelžou ty zdroje, které říkají, že to vedení Talibánu nebo ta jeho racionálnější nějaká část si uvědomuje, že to je příliš atraktivní nabídka na to, aby se mohla zrušit, zmařit nějakým prostě avanturistickým šílenstvím. Já si myslím, že i v tom Talibánu probíhá nějaké vnitřní pnutí z toho hlediska. Je otázka, co tam nabere vrchu, pochopitelně. A čili já si nedělám nejmenší iluze. Pochopitelně, že ta hrozba bude teď veliká, je svým způsobem lhostejné, zda to budou konkurenční islamistické skupiny, které v podstatě jsou ve střetu do jisté míry s Talibánem, anebo zda to budou nějací lidé z Talibánu. Ta hrozba tu pochopitelně bude a souhlasím s tebou, že dosavadní informace o tom, která etnika jsou nejagresivnější a nejkrutější v tom teroru třeba i na evropském území, tak bohužel Afgánci patří k premiantům prostě z tohoto hlediska. Bohužel to všechno bych podepsal, Vladimír. Já prostě se snažím nalézt nějaká stébla a popravdě řečeno, ty mocnosti, které jsou sousedy Afghánistánu, mají velmi bezprostřední zájem dosáhnout jakéhosi modu vivendi, na rozdíl třeba od Spojených států, které jsou daleko za oceánem a přistupují k tomu prostě s úplně v podstatě lehkovážnějším, jak si myslí. Jo. Čili v tom hledám jakousi naději, že se podaří tu teroristickou hrozbu nějakým způsobem do značné míry pacifikovat. Nechme se překvapit, nemohu hádat z křišťálové koule. A já bych byl taky rád, kdyby si měl pravdu. A oni existuje naděje samozřejmě, protože víme, že zatímco západní velvyslanství včetně našeho utíká podobně, jako utíkali Američané jejich nohsledí ze Saigonu v 75. úplně stejným způsobem, tak vůbec nemusí evakuovat ruské velvyslanectví a čínské velvyslanectví, které naopak s těmi představiteli toho Talibánu jedná. A dokonce, jak jsi správně říkal, Talibán nabídl Číně dlouholetý kontrakt za výměnu různých výstav, infrastruktury, tak výměnou za povolení těžby nerostného bohatství. No a dneska jsem se dočetl, že tam je bohatství, nerostné bohatství minimálně aspoň to, co se teď ví, za bilion až 1,5 bilionu dolarů. Nesporně tam jsou velká naleziště rud barevných kovů. Ano, ano. Zlato tam je údajně, ano. Je tam údajně ropa prostě ve velkém. A máš pravdu, že ti, kdo to vyčíslují, užívají číslové, které jsou naprosto famózní. Afghánistán sám nemá pracovní sílu, která by manažery a techniky a tak dále, kteří by byli z toho podobný úkol zvládnout. Takže já jsem přesvědčen, že pokud se Číňanům podaří tyhle husarské kousky, tak to bude vzájemně výhodné a mohlo by to pacifikovat tu zemi i z hlediska oné hrozby, o které se tady bavíme. Přesně tak, to je moje naděje. Stejně tak jednali i s Ruskou federací, protože, a to je podivné, protože Ruská federace tam taky se řadu let válčila, ale přitom se na ní neobracejí tak nenávistně jako na Američany a na jejich nohsledy, včetně České republiky, ale jednají s ním jako rovný s rovným. A taky ruská ambasáda vůbec neevakuovala, jako, stejně jako čínská.
A Talibán ji mimochodem výměnou za ono ujednání dosažené před několika týdny veřejně přislíbil ochranu té ambasádě, což je velice zajímavé gesto. Doufejme, že nezůstane jen u gesta, že, respektive, že nebude porušen tento závazek. Ale tam ještě přistupuje jeden moment, který někteří neradí uslyší, ale myslím si, že mezi tvými posluchači takových lidí je pomálo. Dnes, když píší nezávislí skutečně novináři, no, psali donedávna nějaké reportáže z Afghánistánu nebo z rozhovoru s Afgánci žijícími v zahraničí, tak velmi často se objevuje takový motiv, že když se srovná situace v Afghánistánu v době sovětské vojenské přítomnosti a potom teda těch 20 let války nedávných, takže prostý Afgánec velmi jednoznačně řekne, že za těch Sovětů to bylo mnohem lepší. Jo? Oni se tam nechovali velkopansky. Mimochodem, oni ovládali nepoměrně větší část území spolu s afgánskou armádou, než na co se kdy zmohla americká armáda a všichni její sateliti. Je přeci notoricky známo, že oni, že ty nynější okupanti, kteří utekli v posledních týdnech, byli v podstatě zavření na vojenských základnách a vystrkovali tak malinko nos někam předně a tím to končilo. Drtivá většina terénu byla v rukou Talibánu nebo prostě jiných místních složek a ta alianční síla veliká si netroufala prostě někam ani jako popojíždět dál, takže když to sovětská armáda z tohoto hlediska to zvládala podstatně lépe. Mimochodem, četl jsem i americké studie, které už před lety, které říkali, že kdyby Gorbačov tu sovětskou armádu nestáhl jako najednou, takže ta válka byla v podstatě už jako vyhraná. Jo? A já jsem se znal jak s Nadžíbem, tak s několika dalšími činiteli tehdejšího afgánského státního zřízení a musím říci, že jsem i od nich slyšel velice věrohodné informace o tom, že tam nebyla nenávist nějaká, jako masová nenávist k tehdejší vládním strukturám v Afghánistánu nebyla. Kdo tvrdí opak, tak lže v podstatě, takže to tak to takže je. Uvidíme a půjdeme dál. Ano. Teď nedávno bude mít nějaké výročí, jestli se nepletu, aspoň podle slov, jak jsme se bavili, tak Fidel Castro. To byla velmi zajímavá osobnost. A v současné době se před tou afgánskou krizí, tak se už taky psalo o tom, že se snažili ti Sorosovci a podobní udělat barevnou revoluci i na Kubě a že se jim to příliš nepodařilo. Tak kdyby si jenom vzpomenul krátkosti na Fidela Castra, protože to byla opravdu jedna z nejvýznamnějších osobností světových dějin jako politických a té situaci v Kubě. Jinak mimochodem, Kubánci jsou pořád uznačováni jako jedni z nejšťastnějších lidí světa. A já myslím, že to není nadsázka. Oni si nežijou v žádném švýcarském přepichu. Na Kubě nejsou banky, kde by tekly peníze jenom za to, že někdo něco někam platí a tak dále. Ale je to pravda, Kubáci jsou velmi veselí lidé a i při skromném způsobu života si zachovávají optimistickou, řekl bych, náladu. Fidel Castro, já už jsem to tady říkal a vzpomínám si, že jsem dokonce měl příležitost tu hovořit, Vladimíre, když jsem se vrátil před téměř 5 lety z pohřbu Fidela Castra, bylo to počátkem prosince roku 2016. Myslím, že jsme tady hovořili o tom. Prosím? My jsme hovořili už o tom tady v rádiu. Ano, já si na to vzpomínám. Fidel Castro se dokázal nehledě na svůj neobyčejně napínavý, dramatický a vyčerpávající život dožít 90 let a zemřel nedlouho po dosažení tohoto milníku. Já jsem měl tu čest s ním hovořit 4x v životě a nikdy na to nezapomenu, byl to člověk. Jestli byl někdo s osobněním toho, čemu se říká charisma, pak to byl Fidel Castro. Já si myslím, že málo kdo to dosahoval v takové míře jako on. To byl takový velký, byl dospělý chlap, který měl za sebou obdivuhodnou životní cestu a pořád si zachovával takovou tu zvídavost a
jak bych ještě, nevím, jaká slova ještě použít, abych nezdržoval, kluka v podstatě. On byl takový velký kluk pořád. Jo? To nebyl nějaký dědula. Já jsem se s ním poprvé viděl, když mu bylo 60, v roce 1986, dával jsem mu medaily 17. listopadu a už ta první beseda byla neuvěřitelně zajímavá. Fidel Castro byl velmistr politické strategie a taktiky, neobyčejně odvážný muž, který dokázal v situacích, kdy proti němu stála obrovská přesilovka, udeřit na achilovku a nebo se ubránit tak, že se obklopil spojenci, kteří ho nenechali padnout. Obdivuhodný výkon. A ty máš pravdu, že dneska je v čele, nebo ty jsi to neříkal, ale já navážu, dneska je v čele kubánského vedení už generace, která nemohla fyzicky být u té velké epopeje, abych tak řekl, od Sierra Maestri a předtím dokonce útoku na kasárny Moncada a podobně. Já se jak jsem se znal se všemi skoro kubánskými lídry, tak nynější šéf strany a státu Díaz-Canel už prostě je mladší a neměl jsem tu příležitost. Nicméně sleduji velice pozorně to, co se tam odehrává a máš pravdu, tam byl pokus o barevnou revoluci provedený tím šejířským, proradným, věrolomným způsobem, jaký prostě umí ty partičky Děrdě Soroše a zdaleka nejenom jeho, ale tajné služby a podobně. Ale kubánské vedení dokázalo, tuším, že to bylo 16. července, něco, co všechny absolutně zaskočilo. Prezident a šéf strany si stoupil prostě před televizní kamery a vyzval členy vlastní strany a ostatní kubánské vlastence, ať vyjdou do ulic a dají najevo prostě, jaká je jejich vůle. A oni dokázali bez nějakého výstřelu a ničeho na ten způsob přečíslit ty bojůvky, které byly najaté, aby se pokusili svrhnout vládu a vytlačit je v podstatě z těch ulic. Byl to obdivuhodný výkon, který byli všichni totálně zaskočeni. A je třeba dodat i, že to není nějaká propaganda laciná nebo snad dokonce nepravdivá, že blokáda, kterou Spojené státy uvalily a neustále ji stupňují v poslední době na Kubu, je opravdu mimořádně destruktivní pro kubánskou ekonomiku. A já tady uvedu detail, který opravdu až se zvedá žaludek. Kubánci vyvinuli několik velice perspektivních vakcín proti COVID-19. Ale chybělo jim na tu očkovací velkou akci, jim prostě chyběly injekční stříkačky. A Spojené státy zařídili, že prostě se nemohlo dovést dost prach pitomých injekčních stříkaček na Kubu, se kterými v tom množství Kuba pochopitelně neměla důvod předtím, jak si počítat a zásobit se tímto zbožím. Jo. Čili na kubánskou ekonomiku udeřilo v podstatě totální zastavení turistického biznisu a tak dále. Kuba žila v posledních letech velmi výraznou měrou s velmi perspektivně se rozvíjejícího turistického biznisu. Je to krásná země. Je tam po 10 měsíců v roce skvělé počasí, moře, prostě všechny dary přírody, které si člověk může přát. Takže se ocitla v těchto kleštích a ti, řekl bych, řídící důstojníci barevných revolucí se pokusili zneužít této tísně, prostě, což bylo zvlášť odporné a nemorální. Naštěstí se jim to nepodařilo a zdá se, že se jim to už nepodaří. Je to podobného něco, jako se to nepodařilo v Bělorusku, i když tam pořád furt. Tady, co se týče Kuby, pardon, tak tam informace teďka úplně unikly, teda umlkly, protože to zastínil COVID a Afganistán a nevím, co ještě. Ale u Běloruska, když už jsme se bavili o těch barevných revolucích, tam teďka to zvířila zase naposledy na olympiádě v Tokiu. Mimochodem, já jsem tu olympiádu naprosto neuznával, protože ta olympiáda zaprvé měla být v roce 2020, byla v roce 2021 a bylo tam takových opatření, že to vůbec nemělo se sportem nic společného. Ale přesto tam náš mainstream se mohl zbláznit, když tam jedna v podstatě naprosto neznámá běloruská atletka. Myslím, že ve světovém atletickém světě neznámá, nepodstatná, prohlásila, že
nechce se vrátit a že jí tam vyhrožovali, já nevím, co ještě. Taky, že chce do Polska. Teď prohlásila, že ani v Polsku se necítí bezpečná. A já si ptám tebe, Pepo, není to tato atletka, jejíž jméno je Cimauská, nebo tak nějak, není to něco podobného jako ta věčná prezidentka, kterou nikdo nezvolil, Tichanovská? Tak je to něco na ten způsob. Já dokonce jsem zaznamenal, nevím, neuvěřoval jsem to, že bezprostředním důvodem toho, proč ona jako se nechala zlákat pro podobnou špinavou hru, bylo to, že v nějaké štafetě snad chyběl někdo, onemocněl, nebo prostě chyběla tam jedna žena. A oni ji požádali, což se stává v podobných případech, aby do té štafety nastoupila, aby se mohli prostě zúčastnit nějakých těch závodů, a ona to odmítla. A okamžitě se našli šejdíři, kteří jí nabídli prostě toto provokaterské divadýlko. Ona do toho šla. Já nevím, co si od toho slibuje. To je mladá žena. Jestli si myslí, že někdo v Polsku nebo kdekoliv jinde bude do konce života jak si živit a odměňovat za to, že se stala pimprletem podobné politické hry, tak si myslím, že bude velmi brzy hodně zklamaná. A tak pochopitelně, že to jak je s tou manželkou, s tou kuchařkou, prostě, která jejíž veškerý odborný předpoklad spočívá v tom, že zřejmě možná dobrá manželka umí asi vařit a možná se stará o děti dobře, to já nechci posuzovat, ani to nevím, ale pro výkon státníka nemá absolutně žádné předpoklady. Hmm. No a oni z něj učinili pimprle, prostě, že to je snad uznávají jako prezidentku a tak dále. Víš to, ten dvojí metr už začíná být obludný. Vezmi si, že existuje politický vězeň, který opravdu naprosto nezaslouženě roky je trýzněn neuvěřitelným způsobem. Hmm. A čertví, jak to dopadne. Jmenuje se Julian Assange. Ano, ano. Jo? Ten člověk se provinil jedině tím, že zveřejnil autentické dokumenty, které se ze zákulisí americké špinavých agresí, mučení vězňů a tak dále, tak je zveřejnil. On se k ním propracoval a zveřejnil je. A za to byl prohlášen za velkého nepřítele lidstva a je neustále vláčen po soudech, zbavován svobody osobní a tak trvá to řadu let. Spojené státy kvůli tomu dokonce dosáhly výměny ekvadorského prezidenta za člověka, který byl ochoten zrušit jaksi azyl na ekvadorské ambasádě v Londýně, kde ten Julian Assange byl zavřen v podstatě v jedné, dvou místnostech dlouhé roky a už z toho to lezlo, abych tak řekl, na mozek, což chápu. No a když jsi slyšel naposledy v mainstreamu o Julianu Assangeovi, já teda velmi dlouho ne, a když, tak se objeví malá zprávička někde v tisku, že londýnský soud sice odmítl vydat Juliana Assange do Spojených států, kde mu hrozilo dvakrát 175 let nebo kolik, ale že jaksi americká strana se odvolala, takže ten soud nepropustil toho Assange, on je nadále držen prostě v tom vězení, mimochodem jednou z nejtěžších britských vězení. A o tom se nikdo nezmiňuje, kde to je útok na svobodu projevu, svobodu slova, na ty největší svátosti a svatostánky, prostě liberální říkanky. To je téma zakázané, to je zakázané ovoce, o tom se nemluví. A atletka, která se nechala zlákat pro podobnou komedii, no tak je velkou hrdinkou. Já si myslím, že uplyne doba, lidé se nestačí divit, jak neuvěřitelně s prostou manipulací se prostě zachází s širokou veřejností České republiky a zdaleka nejen. Tak já na to tam bylo připravené u té Cimaunovské, nebo jak se jmenuje, to té atletky, protože on, ten její partner, předtím z Běloruska náhle odcestoval na Ukrajinu. Hm. Takže to už musel vědět, že tohle to nastane. A i kdyby se nestal ten problém, že ona běhala dvoustovku a měla jít právě na tu štafetu do čtyřstovky, což ji urazilo, že neběhala čtyřstovku, aby to neuběhla asi, děje se to běžně, se to stává, máš pravdu, tak tohle to by byl jiný, zase nějaký jiný důvod. Ona potom tvrdila, že ji nutili, aby skočila z okna a já nevím, co ještě, aby se vrátila do toho. Zkrátka, podle mýho názoru, to bylo předem připravený, aby nezavřeli v Bělorusku tohohle toho jejího partnera, jestli to byl manžel nebo partner, nevím,
budu říkat partnera, tak ten předem utek na Ukrajinu, která mu samozřejmě jde na ruku. Takže tady to myslím, ale máš pravdu, za chvilku oni neštěkne ani pes. Ale teďka půjdeme k vážnější věci. V prvé řadě jsem se někde dočetl v nějakém tom průzkumu veřejného mínění v těch preferencích. Já tomu sice příliš nevěřím, ale je to zajímavé to občas sledovat. Tak tam se ukazuje, že v některých těch agenturách se KSČM dostala přes 5%, v jiných ne. A teďka jsem se dočetl, že tady je nějaká aféra s panem předsedou KSČM a jedná se o 500 000 korun, kterému prý někdo přinesl, a není to úplatek, ale on to nezdanil, takže to je v podstatě jako vyšetřováno Berňákem, že to nezaplatil daně, a celá ta informace na mě působila zmateně. Takže já se tě ptám, byl to do prčice úplatek, nebo co to bylo za peníze? A jestli to tak nebyl úplatek? Já jsem to nebyl a nejsem účastníkem žádných takových her. O mě by nikdo nemohl říct, že jsem někdy byl nějakého úplatku. Já jsem též závislý na zdrojích veřejných. Pochopil jsem, že Národní centrála pro boj s organizovaným zločinem vyšetřovala tu kauzu. A to samo o sobě není dobré znamení, když to řeší tato centrála. Na základě snad tvrzení buď samotného toho Horáčka nebo jedno z jeho lidí, že přinesli 500 000 a odevzdali je Vojtěchu Filipovi. Ta centrála údajně, čili ta speciální kriminálka, měla ten případ ne snad odložit, ale neměla ho zařadit do kategorie vysloveně trestných činů, jako je úplatkářství a tak, až tam se hovoří o nějakém nepřímém úplatkářství. Nicméně trvala, jak jsem to pochopil, na tom, že tam došlo k onomu předání těch peněz snad, a že minimálně se musí doplatit daň z příjmu, což by v daném případě bylo 75 000 korun, dosud teda nezdaněného nebo neuznaného jako za součást daňového základu, a s poznámkou či dodatkem, že to není vysloveně trestný čin zatím proto, že to nedosáhlo sumy, ta ztráta nedosáhla, nebo ta daňová delikvence nedosáhla sumy 100 000 a víc korun. Tak asi toto se v zákoně říká, přiznám se, že si nepamatuji tento paragraf. No, sám fakt, že se taková kauza zase vyrojila, nám pochopitelně nijak nepomůže, to nemá cenu si namlouvat opak. Já znám řadu svých stranických kolegů, kteří naléhají na Vojtěcha Filipa, aby se zřekl postu předsedy okamžitě strany, aby odešel z kandidátky do parlamentní sněmovny, do poslanecké sněmovny, pardon. Uvidíme, jak na to bude reagovat. Takto se na něj obracejí i lidé s velkou zásluhou životní a v důstojném věku, k nímž on má velmi osobní vztah, tak jsem velmi zvědav, jak na to zareaguje. Je to velmi nepříjemné a není to žel první kauza, řekl bych, tímto směrem. Já to nechci nějak dál rozpitvávat, já nejsem antikomunista, pochopitelně, nechci nadhánět, řekl bych, nebo pomáhat těm, kdo by toho mohli využít proti komunistické straně Čech a Moravy, ale řeknu to asi tak, kdybych byl na místě Vojtěcha Filipa, tak bych podnikl takový krok velmi rychle. To by nám před volbami mimořádně pomohlo. A jak to uvádějí někteří z těch mých kolegů v důstojném věku, jistě ať se brání, jestli je to pomluva, nebo jestli to prostě není pravda a tak dále, tak dobře, nech předstoupí před příslušné instance a tam doloží, že to není pravda, ať se očistí takzvaně a můžeme jít dál. A co to, když, co, jaké peníze to vlastně byly? Za co to byly peníze? Komu byly určené? To tam jsem se nikde nedočet. Že to přines nějaký ten podnikatel, který sám je souzený nebo stíhaný za nějaké úplatky a podvody? Připomenu, ta kauza před 3 roky byla mediálně také zviditelňována. Ten člověk se jmenuje Horáček a je to jakýsi lobista nebo co,
který zařizoval nějaké tunelářské kousky v zdravotnických zařízeních. A tehdy se to rozvířilo tak, že on snad byl v kategorii asistenta Vojtěcha Filipa v té době, pak byl za dovazby, tak už nějak přestal být asistentem. A tam byla, možná si vzpomeneš, i taková velice nešťastná kauza, kdy on se staral o to, aby jistá zdravotnická zařízení dostala nějaké dotace, na které snad ani neměla nárok. Ve chvíli, kdy ten příslušný úřad odmítal vyplatit ty dotace, tak Vojtěch Filip na hlavičkovém papíře místo předsedy Poslanecké sněmovny parlamentu České republiky docela takovým jako, nechci říct arrogantním, no ale no, možná až arrogantním způsobem se obrátil na šéfku, tuším, že to byla žena, pokud mě paměť nešálí, té instituce a no, někdo toho notil tak, že jí v podstatě vyhrožoval, že když neudělá to či ono, takže jako, že on to potom vysvětoval tak, že to psal jako advokát a že jako advokát má právo takové věci dělat. No, tak se optali pochopitelně, proč to psal jako advokát na hlavičkovém papíře místo předsedy Poslanecké sněmovny. Čili ta verze tvrdí, ta dnešní, že 500 000 bylo za nějaké zařizování věcí pro tohoto Horáčka a pro jeho obchodní kauzy a snad i za to, že nějaká žena, již jméno jsem zapomněl v tuto chvíli, bude prostrčena do jakési funkce někde ve státní správě. Takhle to byl úplatek jako hrom a to mi nikdo nevysvětlí, že nebyl. Já budu ctít prezumpci neviny. Ty, Vladimíre, víš, že já nemám harmonický vztah s Vojtěchem Filipem. Z důvodu ještě mnohem podstatnějších. Já bych byl nerad, aby někdo mohl kdekoliv říci, že se snad raduji z toho, že se něco takové. Já se z toho vůbec neraduji. Už jsem řekl, že bych považoval za férové, kdyby prostě odešel, řekl, já se očistím, nebo dám vám vědět. Teď vám nebudu ubližovat prostě tím, že jsem nastřelen podobnou kauzou. Popravdě řečeno v roce 2009, já nejsem žádný fanoušek Jiřího Dolejše, ale možná si vzpomeneš, byla jiná kauza. V té kauze přišel nějaký novinář, nebo co to bylo, předstíral, že je nějaký agent, já nevím, Sasky nebo koho. A Jiřímu Dolejšovi nabízel nějakou reklamu, že by zadali v případě, že on jako komunisté podpoří nějakou změnu někde paragrafu jakéhosi. Z toho z té tehdejší epizody nijak neplynulo, že by šlo o osobní profit Jiřího Dolejše. A přesto Jiří Dolejš byl okamžitě vyzván. Já nejsem jeho advokát, jo, v žádném případě. My máme rozdílné názory na většinu věcí, ale jak si je třeba objektivně říci, že Jiří Dolejš toho Nachomej byl neobratný nějak asi a okamžitě byl vyzván, aby opustil funkci místopředsedy strany a prostě byl z ní odvolán. A vrátil se do té funkce až po několika letech na dalším sjezdu, což si myslím, že ta kauza Jiřího Dolejše byla méně křiklavá, než je ta kauza, prostě, která se vyrojila dnes. Takže považoval bych za správné uplatnit stejný a nikoli dvojí metr. Uvidíme, jak to bude dál. Já si na tu kauzu pamatuju, tenhle se jednalo o to, že nějaký novináři v televizi si hráli na lobbysty těch sáskových kanceláří, a tam se jednalo o projednávání toho zákona o těch saskách a nabídli pro jeho stranu 1 000 000 Kč za to, když prosadí ten zákon tak, aby, nebo se snažili prosadit ten zákon tak, aby podporoval právě ty majitele těch kasín. No a on jim to přislíbil. Jo, takže on ani pro sebe to nechtěl ty peníze, on to chtěl pro stranu, jednalo se o 1 000 000 Kč. Ano, a mělo to snad být jaksi vyplaceno cestou nějaké inzerce té Sasky nebo nějakých těch sáskařských společností. Pravda, že tehdy nikdo ani netvrdil, že by Jiří Dolej z toho měl osobní prospěch, to je pravda. To právě netvrdil. Takže jdeme zase na jiné téma, teda na stejné téma, ale z jiné strany. Slyšel jsem docela zajímavý názor od Radima Valenčíka, že s vedením komunistické strany, on dělal analýzu tady v úterý před těma volbama, on říkal, že s tímhletím vedením komunistické strany, která je
takže bude velmi obtížné, aby se dostala do sněmovny, a jestli se tam dostane, tak s odřenýma prsama nebo ušima. Ale že by třeba pomohlo, kdyby chvíli před, právě to, co jsi říkal, ty kdyby před parlamentními volbami odstoupil Vojtěch Filip z vedení a řekl, ano, já jsem prohrál spoustu voleb, žádné volby jsem nevyhrál, takže nebo neuspěl, takže já se toho vzdávám a dávám to do rukou někoho, kdo si snad povede líp. A že tohle to by stačilo, teď říkal týden 14 dní před volbama, že by to zvedlo až o 2% voličský potenciál KSČM. Takhle to o tom hovořil docent Radim Valenčík. Já myslím, že ho taky znáš. Velmi dobře. Vladimír, já jsem shodou okolností se s ním viděl asi necelé 2 hodiny před tímto pořadem. Probírali jsme nějaké jiné iniciativy ještě s Petrem Hamplem a debatovali jsme, jak spojit intelektuální potenciál jistých osobností v naší zemi cestou k jakési výrazné alternativě programové a analytické. A Radě mi to vyprávěl a on to dokonce vylíčil tak, že by ten Vojtěch Filip měl takto vystoupit, že by se měl svolat mimořádný sjezd třeba týden 14 dní před volbami. Ano. A tam, že by ten Vojtěch Filip měl vystoupit a říct, že končí a měl by navrhnout nějak on sám, kdo by měl být jeho nástupcem. Tím, že by ten sjezd, to první dějství toho sjezdu skončilo a další dějství by se odehrávalo po volbách. A já jsem se smál a říkám, Radime, ano, to máš pravdu, to by samo o sobě bylo zajímavé gesto, které by možná voliči vyhodnotili mnozí příznivě, to s tebou mohu souhlasit. Potíž je v tom, že za prvé to Vojtěch Filip nikdy neudělá a za druhé, pokud by to bylo na něm, koho chce navrhovat za svého nástupce, tak já vím, koho by navrhoval a nebudu ho tady schazovat na mikrofon, ale to by bylo tak neuvěřitelně groteskní, že by nám to naopak ublížilo. Takže to by muselo být nějak jinak. Tak jsme probírali jiné varianty, že by navrhovali jiní, jaksi jiné kandidáty a tak dále. Já jsem říkal, Radime, a nemá cenu ztrácet tím čas, ono se to prostě nestane. My jsme zuby nechty vybojovali mimořádný sjezd, alespoň tedy 14 dní po volbách, kdy ještě bude velmi živý dojem z toho všeho, co se odehraje, ať už to dopadne tak nebo tak. A nepodařilo se nám dosáhnout svolání toho mimořádného sjezdu před volbami. Chtěli jsme, aby byl nejpozději v květnu, v červnu. Asi to víš, jak to bylo. Prostě tam byly hrubě porušeny stanovy strany. Oni říkají prostě, že když třetina okresu nebo krajů a tak dále si ten sjezd řekne, tak že se musí konat. U těch chvíli vystoupil dokonce v médiích, která komunistické straně nepřejí a tam podával naprosto falešný výklad prostě těch stanov. A dokonce on i jeho, bych tak řekl, spojenci přišli s verzí, která je mimořádně groteskní. A sice, že když tedy třetina, bylo to bylo lehce přes třetinu okresních organizací, žádala svolání sjezdu, takže z toho a priori plyne, že ty 2/3 necelé, které nebyly na jejich seznamu, takže vlastně byly proti. Jo? Což je totální nesmysl, ty 2/3 si tím nezabývaly vůbec. A my jsme spěchali právě proto, aby to bylo ještě včas před volbami. A tady jakmile byla dosažena lehce přes 1/3, tak jsme řekli tak teď. Jo? A nezbírali jsme další hlasy, abychom nestráceli čas. No a stalo se prostě to, co se stalo. Tam byly dokonce návrhy, zněly na jaksi pozastavení členství ve straně za tak hrubé a vědomé porušení samotných demokratických základů, řekl bych, života strany. Mimochodem, někteří upozorňovali na to, že kdyby se toho chytl nějaký někdo z našich politických rivalů, tak by mohl jít i k soudu nebo k tomu úřadu pro dohled nad činností politických stran a dožadovat se pozastavení činnosti KSČM, protože došlo k vážnému porušení toho nejzákladnějšího demokratického principu činnosti prostě strany, který vyplývá z ústavy a z dalších aby tak řekl, paragrafů. Tak teď jsme v této situaci, na té se už nic nezmění. Můžeme, já jsem to tady říkal i u tebe několikrát, já jsem v naprosto schizofrenní situaci. Já vím, že já si neumím přát neúspěch vlastní strany ve volbách, abych potom jako měl zadosti učinit, že jsem měl pravdu, to já prostě nedokážu, ale zároveň vím, že pokud se podaří, aby se KSČM dostala znovu do poslanecké sněmovny,
Tak se tam pravděpodobně dostanou ti lidé, se kterými je Vojtěch Filip, on osobně možná a někteří jeho blízcí spojenci, to za prvé. A za druhé, oni vykonají vše pro to, aby toto prohlásili za vynikající úspěch. A možná se jim podaří udržet si v podstatě moc nad stranou, byť lidé jako já vykonáme vše pro to, aby tomu tak nebylo. A v takovém případě, já to říkám nahlas, aby se probudili někteří spící nebo váhající, říkám, počkejte, jestli se tam dostaneme do toho parlamentu teď a ta politika zůstane v zásadě stejná, tak na 1500% se příště do poslanecké sněmovny nedostaneme. Tečka. Jo. Po této větě někteří začínají tak pomrkávat a je na nich vidět, že říkají, Hergot, na tom asi něco je. No tak uvidíme, jak to dopadne. No. Takže ono mě teda už zarazilo mezi náma řečeno, jak může podporovat komunistická strana se svými doktrínami, se svým učením, se svou téměř stoletou nebo stoletou tradicí, jak může podporovat a svými hlasy držet u moci vládu oligarchy. Vždyť oni proti ty oligarchii, proti tomu kapitalismu, proti tomu bojovalo KSČM i za dob, kdy to bylo za první republiky, kdy je za to vyhazovali z práce, bez ohledu na to, jestli měli děti, neměli, to mám v rodině, tohle to se stalo. A najednou oni tam jdou a držejí 4 roky u moci vládu oligarchy, který většinu svých rozhodnutí dělá proti vůli tohohle toho národa. Tak co si o nich má myslet? Takový názor bohužel mají 100 000 a miliony lidí v této zemi. Já znovu připomenu to hlavní, jestli mohu. Na přelomu roku 17 a 18 po volbách, které dopadly, jak dopadly, minulých do poslanecké sněmovny, se rýsovaly v zásadě 2 varianty. Buď vláda, v níž by se znovu objevily bezprostřední viníci rozkradení republiky a zavlečení republiky do servilního koloniálního v podstatě postavení, a nebo se podaří vytvořit takovou konstelaci, která udrží na distanc prostě ODS a TOP 09 a všechny tyto dinosaury loupeže tisíciletí. Tou šancí bylo ano, vytvořit vládu ano se sociální demokracií a umožnit, aby byla jako taková instalovaná též hlasováním komunistických poslanců. To byl podle mého soudu krok legitimní a správný v té složité situaci. Ale žádná toleranční dohoda a podobné hlouposti, pro které se děli potom, ale jasné stanovisko. My jsme podpořili vznik této vlády proto, aby nevznikla vláda ještě mnohem horší. Tuto vládu budeme podporovat výlučně v případech, kdy její kroky nebo plány budou víceméně korespondovat s očekáváním levicové a široké vlastenecké veřejnosti a ve všech ostatních případech budeme nejdůslednějšími kritiky této vlády a řekl bych iniciátory návrhu, jak věci zásadně měnit ve prospěch demokratické většiny. To obojí je slučitelné. To se nestalo. To prostě Vojtěch Filip a jeho parta to dělat nechtěli. Předstírali, že vláda plní náš program, což bylo groteskní naprosto. Dokonce to veřejně prohlašovali všade možně. A takže je pravda, že malou měrou v některých případech též pozice komunistické strany Čech a Moravy do jisté míry jaksi pomáhali tomu, že Babišova vláda podnikla i některé kroky pozitivní, ano. Ona by je v drtivé většině případů podnikla stejně, aby jaksi vyhověla, aby získala více voličů a tak dále. Ale všechno tohle sklízelo hnutí, ano. S námi to spojoval pramálo kdo. A naopak vše to, co se nezlepšilo za Babišovy vlády, tak padalo i na naše hlavy a bohužel za Babišovy vlády se některé věci i zhoršily. Nejenom vnitropoliticky a ekonomicky, ale vzpomeň si na všechny ty hrůzy zahraničně politické a vojensko-politické, které se odehrály od počátku roku 18. Můžeme si, Pepo, o tom popovídat.
To je zajímavé, ale po přestávce. Výborně, tak za 4 hodinky. Za 4 hodinky, teď si pustíme muziku a za 4 hodinky, právě já jsem to měl na mysli, ale chce to čas, abychom si o tom odpovídali. Za 4 hodinky. Za 4 hodinky se budu těšit na slyšenou. Po přestávce já volám Josefa Skálu. Pepo, slyšíme se? Ano, jsem připraven. Hezký večer ještě jednou. Ještě jednou dobrý večer. Teď jsem se o přestávce díval na IGES. Ano. A tam vyšlo nové výsledky agentury, teďka nevím které, a tam ty volební preference, tak tam dosahuje KSČM 5,8. Takže by se dostala do parlamentu. Podle tohohle toho průzkumu, který zveřejnila i dnes. Stáváš se mě na názor asi. No ano, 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 co tomu říkáš? No, ty průzkumy kolísají od nevolitelnosti až po takovou chatrnou volitelnost. Někdy vyskočí až někde k 7-8%. Nevím, do jaké míry jsou opravdu objektivní, do jaké míry sledují nějaké cíle. Dovedu si představit, že jsou síly v této zemi, které mohou být minimálně dva cíle. První, ano, mít i nadále oporu v hlasech komunistických poslanců, protože to v podstatě nic nestálo a bylo to velmi snadné. A mohou jaksi pracovat na tom, aby si voliči mysleli, že to je smysluplné. Pak to může být i jiná varianta, kterou zmínil před časem Oskar Krejčí. A sice, že se bude vytvářet takový dojem, že jako OK, a někdy 14 dní před volbami najednou ten mainstream cukne koberce a zahájí tvrdý útok. A to by mohlo být zničující. Oskar to dokonce spojil právě s osobou Vojtěcha Filipa, kdy upozorňoval na to, že je až šokující, jak velmi příznivě je řada mainstreamových médií nakloněna předsedovi KSČM. Nejsem v tomto zákulisí, netuším, co kdo udělá. Tentokrát se opravdu si troufám jen velmi málo hádat, protože by to bylo z křišťálové koule. Může to dopadnout taky tak. Já si přirozeně přeji, aby to dopadlo. Takže zůstaneme parlamentní stranou, byť jsem si vědom velkých rizik, že to může dopadnout i přesně obráceně. Já jsem mimochodem, to nejsem žádný generál po bitvě, když jsme měli 10. sjezd v dubnu roku 2018, tak už tehdy nebyla dokonce ani žádná kolektivní zpráva o činnosti. A my, kdo jsme byli vedení strany, jsme dostali právo se obrátit na delegáty jakýmsi krátkým písemnou prezentací. A já jsem k té písemné prezentaci přiložil grafy, které v podstatě dělal počítač sám, jakousi extrapolací stávajících trendů, a ten graf, který vyšel, aniž bych do toho jak zasahoval, tam uvádí, že někdy na přelomu roku 2021, nebo zhruba v této době, hrozí velmi vážné riziko ztráty parlamentního postavení. Tak kéž by na tu předpověď toho počítače nedošlo. Tady to, jenom jsem se podíval, zveřejnila to CNN Prima News, si dělala průzkum. A taky tam jsou další předvolební, řekl bych, prognózy. Ale tím se teď nebudeme zabývat, protože správně si řekl, ono těch průzkumů je hodně, každý se liší, tam jsou opravdu hodně liší percentuálně, ale my jsme se chtěli bavit, než dáme prostor na otázky posluchačů, o tom, co ze zahraniční politiky podpořilo KSČM vládě. A s čím ty by si nesouhlasil? Tak já bych od samého počátku trval veřejně na tom, aby se česká vláda řídila, když teda chce být v NATO, tak aby se řídila ustavujícím dokumentem NATO. To jsme tady řešili podle mého soudu už opakovaně. A to přeci jasně říká, že některé kroky i naší vlády za předsednictví Andreje Babiše byly v příkrém rozporu s ustavujícím dokonce, nejenom že s chartou OSN, ale dokonce s ustavujícím dokumentem, s takzvanou Washingtonskou deklarací z dubna roku 1949. No a já bych prostě nepoměrně ostřeji reagoval na všechna ta přitakání cizím intrikantským hrátkám typu Novičok, typu Vrbětice, typu a tak dále. To se dělo, já neříkám, že to nedělo, ale vláda nebyla pod tlakem. Prostě jako vyjádřil nějaký názor a tím to končilo.
A to si myslím, že bylo hrozně málo. Stejně jako v podstatě ze strany KSČM v tom parlamentu nějaké vlastní zahraničně politické iniciativy, které by vyrážely správným směrem a v podstatě by anulovaly nehoráznosti, k nímž se Česká republika připojovala, tak já si nepamatuju, že by se něco takového výrazně objevilo. A to je velká škoda. Je to velká škoda. Já ti připomenu to, co vadilo mě nejvíc. Česká republika, konkrétně Praha, byla velmi vázaná finančně na turistický ruch, především z Asie. A tam tvořila té asijské klientele turistické, tvořila dominantní většinu klientela čínská. Já jsem čekal, že se při těch extemporech, které vytvářel primátor Satan Řip, takže se KSČM z poslanecké sněmovně ozve a bude se snažit nějakým způsobem usměrnit činnost tohoto toho šílence, protože on dělal politiku, která mu jako primátorovi Prahy nepřísluší. Dneska jsem se, nebo nedávno jsem se dočetl, že v podstatě Praha je bez klientely cizinecké, protože Číňané a Japonci jsou vlastenci. Tak u Japonce je to něco jiný, jiný problém, tam je to ten covid, ale jakmile Číňanovi řekneš to samé jako Rusovi, jsou tam lidi proti nám, nebo ten stát je proti nám, tak tam nejezděme, tak oni to dodržují. A Číňani sem přestali jezdit. A KSČM, která by měla v rámci své internacionalistické doktríny a podpory ekonomiky by měla křičet, tak mlčela nic, ticho po pyšně. Tak úplně nemlčela, to zase tak, jako, není to úplně černá bíla, ale máš pravdu, že ta iniciativa měla být podstatně údernější a měla apelovat i na konkrétní zájmy například lidí pracující v turistickém ruchu v Praze. Ano, to máš pravdu. Ti prostě přicházeli o obživu a o příjmy svoje a tak dále. A tady se dá oslovit nejenom kategorie zaměstnanců, tady se dá dokonce oslovit i kategorie majitelů a manažerů. Ano. A to prostě takhle se dělá obratná politika. To bohužel se nestalo. Já uvedu jiný příklad. Pomník maršala Ivana Stěpanoviče Koněva. Hmm. Já neříkám, že moji kolegové z vedení strany snad by, že by úplně mlčeli k tomu, ale žádnou výraznější iniciativu neprojevili. Vždycky to skončilo tím, že nějak Vojtěch Filip bude hovořit s ministrem Metnarem a že něco tam někde posoudějí a pak, že nám řekne. A dokonce nemluvte do toho, abyste něco nepokazili. No nestalo se vůbec nic. Já se tady pochlubím s iniciativou, která možná nevyjde, ale přesto jsem se do ní pustil. Já jsem oslovil pozůstalé akademického sochaře Kribuse, který byl autorem pomníku maršala Ivana Stěpanoviče Koněva, s tím, že na Slovensku i v zákonodárném sboru se daří shromažďovat lidi, kteří mají čestnější vztah k naší historii, prostě k nejkrvavějším, nejtragičtějším a také nejheroičtějším jejím kapitolám. A je vybráno několik obcí na československém pomezí, které jsou připraveny stát se hostitelem repliky pomníku maršala Ivana Stěpanoviče Koněva. A vyrobit repliku není úplně snadné, nicméně je to možné, dá se to pořídit jakýmisi lukoprenovými obklady kolem stávajícího pomníku, z níž se pak sestaví celek a z toho vznikne forma a na tu formu se odlije replika, kopie toho pomníku. A byl bych rád, kdyby rodina pana zesnulého, již samozřejmě akademického sochaře Kribuse, byl jakýmsi frontmanem, jmenovitě jeho syn, té snahy, protože když s tím přijdu někde za státními úřady, já nebo někdo jiný a bude v tom politika, tak samozřejmě oni budou klást odpor, ale myslím si, že bude pro ně mnohem obtížnější říct si ne rodině, která je dědicem autorských práv k tomu pomníku. No a možná, kdyby se nám tohle podařilo. A představ si, Vladimíre, že by na československém pomezí stála replika tohoto pomníku, byla by chráněna slovenskými vlastenci, jistě, že i z té moravské strany by tam byli rozumní lidé. Tam je dokonce připravenost odkoupit nějaký pozemek, aby to stálo na privátním území, aby to, že i změna toho zastupitelstva nebo starosty to nemohla nějakým způsobem zvrátit.
Když nic jiného, tak tato iniciativa bude hnát do kouta a uličkou hanby ty nevychovance, kteří naložili s pomníkem hrdiny Sovětského svazu a Československa maršála Koněva a zahanbí také českou státní reprezentaci, která měla samozřejmě všechny možnosti jak si zamezit ten zhovadilostem, které se odehrál tím, co jsme si tady mnohokrát říkali, to znamená vyvlastnit ten pozemek pod Sochou, prohlásit ji za národní kulturní památku. Tohle všechno snad to nevyzní sebestředně. Já dneska řadový v podstatě člen komunistické strany, tohle všechno prostě organizuji, ten tlak tehdy na vládu, ať vykoná ty dva kroky. No a vedení strany jako nějak něco říká, že se dohodne s Metnarem ministrem a potom, aby jsme mu to nekazili, ale pořád nevím, co mu jako máme pokazit. Takže zhruba takový je to kontrast. Jdeme na otázku. Dobrý večer. Pane Skálo, odkdy už vám osobně bylo zcela jasné, že komunistický režim padne? Například Oskar Krejčí uvedl, že to věděl už od roku 88. Obdobně se vyjádřil generál Lorenz. Poté šlo jen o to, v jaké konstelaci proběhne předání moci. Pane Kapale, věřil jste, že se dočkáte pádu komunismu? Hezký večer a děkuji za odpovědi. Ondra z Prahy 4. Tak prosím. Tak neříkej mi tomu komunismu. Já k tomu mám takový jako žertovný dodatek, který jsem nedávno použil v jiném médiu. My komunisté nejsme takové primadony, abychom si veškeré výsledky období 48 až 89 připisovali sami sobě. A když to bude říkat doba komunismu, tak budeme upírat velké zásluhy dalších milionů lidí, kteří se prostě na těch přeměnách naší země podíleli. Tak už z tohoto důvodu tomu tak neříkejme. Ale dobře, jak víme, o jakém období mluvíme a o jaké otázce, jaká otázka je na pořadu. Já jsem měl tu jistou výhodu, že jsem vykonával mezinárodní činnost a věděl jsem, že v Moskvě existují různá křídla v tehdejších vládnoucích, řekl bych, strukturách stranických a státních. A rád bych ujistil posluchače, že tam bylo i křídlo, které bylo připraveno zamezit té děsivé destrukci. To křídlo to prohrálo. Takže já jsem z jedné strany byl velmi dobře informován o tom, co všechno ten Gorbačov, Jakovlev, Ševardnadze a tahle parta plánují. Ne, že bych věděl úplně všechno. I mě zaskočila pak ta neuvěřitelná věrolomnost, jakou s námi naložili. Nicméně, že to vedou 10 k 5 bylo zřejmé. Ale bylo tam i křídlo, které chtělo prostě jít úplně jinou cestou. Ten spor prostě vyhrálo Gorbačovo křídlo. Ano, informace už z let 80, trošku řekněme 7 na konci a 88 o to víc a 9 o tom, kam to vede Gorbačov a jeho parta, ty vyznívaly tak, jak to říká Oskar Krejčí a další. Ale bylo tam jiné křídlo, které to bohužel prohrálo. Tak tady byla další otázka, jestli já jsem očekával, že se dožiju nebo dočkám pádu komunismu. Já taky říkám, nebyl tady žádný komunismus nikde na světě, nebyl tady ani u nás byl reálný socialismus. Takže já to řeknu asi takhle. Když v roce 1986 naše tehdejší vláda, úřady povolili soukromé podnikání, a to, protože já jsem to tehdy zařizoval mému zeti, aby si udělal živnostenské oprávnění na automechanika, protože když dělal ve své garáži melouchy, tak riskoval trestní oznámení. Tak tehdy se to začalo povolovat. A já jsem tehdy říkal, dožiju se 100% toho, že tento režim padne. Protože každý režim padnul tím, když dovolil něco, proti čemu vehementně bojoval a co při svém nástupu tvrdě potíral. Tedy soukromé podnikání. Takže já jsem od roku 86 čekal, že to nejpozději do 2 let jsem tehdy prohlásil, to znamená, že jsem se o rok zmýlil, do roku 88 jsem čekal, že to ten režim nevydrží nebo neudrží. Především proto, co si říkal ty, Pepo, protože jsem poznal, že ten, kdo chce zničit socialismus, nepochází z Československa, ale pochází z Moskvy. Gorbačov. Když jsem sledoval, co udělal Gorbačov v té své perestrojce glasnosti,
tak jsem říkal, to nemůže skončit jinak, než že skončí tenhle ten systém. A odhadoval jsem to do roku 88, zmínil jsem se o rok. Měl si bohužel pravdu. Vladimíre, vzpomeň si, když přistál Gorbačov v roce 87 v Praze, pamatuju, jak velmi rozporuplná byla reakce naší veřejnosti. Ano. Lidé, kteří nikdy neměli komunisty a socialismus v lásce a mnozí z nich byli proschnutí takovou primitivní rusofobií, ty se tetelili blahem, to na nich bylo vidět. A naopak zkušenější generace, která měla zásluhy o velké poválečné rozvojové proměny země, pohlížela s takovou zvláštní, s takovou jakousi nejistotou, s otazníky v očích na to, co se to tady prostě bude odehrávat. To byl také signál toho, o čem mluvíš, máš pravdu. Tak máme tady telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, tady je Zdeněk z Brna a já zdravím hosta pana Skálu, pana Kapala samozřejmě. A já bych se rád vrátil do současnosti, protože to hýbe v společnosti, ty věci před 30 lety, to je všechno mimo. Já mám takovou teorii, že všechny ty války tam, kde žijí ti opálení lidé, jak se tam válčí, tak kdyby se místo zbraní jim tam nedodávali potrav, tak za týden je po válkách. A to proto, protože když se podíváte na nějaké snímky z televizi, tak nikdo nepracuje na poli. Tam na poli se nepracuje, tam běhají lidé jenom s kalašnikovem po ulici v sandálech. Čili když tam nebudeme dodávat potraviny, ať už do Afriky a nebo prostě na ten východ, kde se bojuje stále jsou tam nějaké spory, tak za týden je po válce, protože co budou papat ti hoši s těma kalašníkovama. Jinak vás zdraví Zdeněk z Brna, jak už jsem říkal, německý boxer, manželka Eva, sledujeme vás a zdravíme. Mějte se hezky, neschválím. Děkuji za otázku. Rád bych malinko rozšířil. Ano, je pravda, že v řadě rozvojových zemí pracovní nadšení a vůbec produktivní činnost je jaksi na jiné úrovni, než jsme zvyklí v Evropě. To je svatá pravda. Ale vinit z toho výlučně tyto země by nebylo fér, protože většina z nich byla vehnána do role, říká se tomu někdy, bananových republik, velmi nepřirozené ekonomické struktury. Já bych souhlasil s tazatelem za předpokladu, že by třeba v Mali, kde slouží i čeští vojáci, nevím proč, ve francouzském zájmu, se ustalo s koloniálním drancováním přírodního nerostného bohatství této země, v daném případě uranové rudy zejména. A Mali by si najalo samo, nějaké specialisty, pač jich asi samo nemá v tuhle chvíli dost, a zacházelo by suverénně s nerostným bohatstvím své země. Prostě by prodávalo do zahraničí, inkasovalo by za to peníze a z těch peněz by financovalo svůj vlastní rozvoj. Ale to se neděje. Ty země jsou z jedné strany drancované, to vyvolává jisté nálady, vášně a tak dále. No a pochopitelně to pak vede i k tomu, že země se stávají často dějištěm občanských válek, nepokojů a tak dále. Ale prapříčina toho není v těch zemích samotných. Prapříčina toho je v tom, že byly vytrženy ze svého přirozeného vývoje, že jim byla vnucena určitá koloniální podřízenost, která je drancuje a pak to má řetězové reakce vedoucí až k tomu. Čili tak to v tomto pojetí s vám stazatelem mohu souhlasit. Tak já k tomu dám dvě krátké poznámky. Jak říkal pan posluchač, náš věrný s německým boxérem, pokud, že to jsou otázky vzdálené 30 let, že to nikoho nezajímá. Myslím, že to řekl Klausewitz, možná se pletu. Ten, kdo nezná minulost, prohraje současnost a budoucnost. Protože ten vývoj je kontinuální. To za prvé a za druhý. To, že vidíme běhat v Kábulu ty fousáče s těma kalašníkovama a MI-16, tak to neznamená, že na tom venkově se nepracuje. Podívejte se, když tady bylo v 89., tak tady nám ukazovali televize zahraniční, jak tady pobíhali jsme my po Václaváku a po Letné,
A ty lidi si taky mohli říct, Herko, to tam pobíhají a nikdo nepracuje. A přitom my jsme ale předtím, my jsme pracovali stejně v tom Afganistánu, na těch vesnicích se musí pracovat, protože oni by jinak, ty nedostávají na těch vesnicích žádné potraviny, ty si to musí vypěstovat. Takže asi takhle. A teďka máme další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, vážený pane Kapale. Zdravím váženého hosta, pana doktora Skálu. A u telefonu je Pepek z Podolí. Já bych se měl dotaz, který se váže k jedné četbě, kterou pan Kapal na Svobodném rádiu prováděl. Bylo to z knížky Dobrý voják Wolf. A byl to, ten Jiří Wolf byl členem Charty. A popisoval tam situaci někdy v letech 88-89, kdy zavřené politické vězně navštěvovali záhadní pánové tmavých oblecích s ruským přízvukem a těm disidentům dávali takové jako dotazníkové otázky, co by, kdyby jako nebyla KSČ u moci, jak by se to představovali. Jestli o tom něco víte, taky si myslím, že předstírat ruský přízvuk není dost takový problém. Takže já bych vás poprosil, jestli máte nějaký blížší informace. Panu Kapalovi bych velice rád poděkoval za skvělý nápad ty hodinové reprízy fejetonu pana Votavy, kdy si jako posluchači můžeme užívat i v době jeho dovolený jeho senzační fejetonky. A panu Skálovi přeju hodně moc sil a hodně moc zdraví a pohody do dalších bojů za čistou KSČ. Děkuji za hezký pořád a budu poslouchat u počítače. Děkuji a naschledanou. Já bych jenom dodal pro pana Pepka, že poděkování nepatří za ty reprízy mě, ale Martinu Dukátovi, protože on dělá reprízy. On to tam sestavuje, ty reprízy, to nedělám já. A jinak, Pepo, teď už je to na tobě. Já chci moc poděkovat svému jmenovci z Podolí za milá slova a přání, abychom to ve straně neprohráli a abychom ji vrátili do důstojné pozice. A pokud je o to, jestli někdo s ruským přízvukem, a tak já to zkrátím, aby se dostalo i na další tazatele. Tunelářský převrat z listopadu 89 byl předání moci v režii cizích velmocí. Západní i východní, supervelmocí. A to se nestalo, to nespadlo z čistého nebe. Přípravné kroky k tomu byly podnikány několik let už předtím. Piplali si budoucí velikány ducha typu Václava Havla a tak dále, čili to, co ten signatář Charty píše, obávám se, že to bude velice blízko pravdě. Tak to byl fotograf Jirka Wolfu a on dopadnul velice špatně, protože zatímco někteří, kteří byli vyhazováni z práce, tak si našli práci, která je uživila, tak on se nemohl uchytit pořád. A on měl opravdu velmi, velmi špatný život. Takže já se vůbec nedivím, když potom viděl, kolik peněz u Václava Havla v šuplíku bylo, takže mu Olga tam šoupla s takovým velkopanským gestem, mu tam šoupla $100. Takže šuplík byl plný. Ale nejhorší na tom je, že spousta těch lidí, kteří tehdy podepsali tu chartu, tak to mysleli opravdu dobře, ale nepatřili mezi takzvanou chartistickou šlechtu a věděli o tom, co se připravuje kulovaný. A tito lidé byli stejně podvedení jako všichni ostatní naši spoluobčani. Nicméně, ještě musím říct jednu věc, já jsem to velmi přivítal, co se dělo, pomáhal jsem tomu, ale ani jsem v duchu mě nenapadlo, že se vrátíme do kapitalismu 19. století bez přívlastku, jak to je Václav Klaus, a ani v duchu mě nenapadlo, že se z Československa tehdy milované mojí země, kdy skoro jsem v 68. odmítnul opustit, když jsem dostal nabídku, tak já jsem nechtěl odejít odsud, tak to jsem vůbec netušil, že to do takových konců dojde.
A taky už jsem několikrát tady na vlnách Svobodného rádia říkal, že se stydím za to, že jsem pomáhal tenhle ten režim nastolit. Je mi to opravdu stydno. Chci ocenit, Vladimíre, tvoji schopnost sebereflexe. Takových je víc, ale ty seš to velmi zářným příkladem. Klobouk dolů. No, ale proto je pravda. Tak jdeme dál, Pepo, na otázky. Ježíš, teď se mi to teď tak. Tak nebudu přijít otázku, je mu telefon další. Tak ještě jednou dobrý večer. Můžeme povídat. Jo, dobrý večer, tady Václav. Já se dovolím nabídnout jednoduché. Něco tam hučí v pozadí. To nevím, co tam hučí. Jestli nemá puštěné rádio. Nemáte puštěné rádio? Ne, teď jsem ho stišil. Ale já budu teda pokračovat, protože už to naslyším. Já se dovolím nabídnout jednoduché řešení složitého problému a klidně si mě kritizujte. Chovejme se jako sedlá, udělejme zdravý selský rozum a extrapolujme tento princip na celý stát. To bylo všechno, děkuju. Dobře, díky, naschle. Tak to se dá svým způsobem podpořit. Někdy v rozhodnutí řady institucí chybí dokonce i tento zdravý selský rozum, souhlasím. No a já bych ještě pro pana Václava doplnil citát starého čínského filozofa Lao Tzu. Ne každý vzdělaný je moudrý a ne každý nevzdělaný je nemoudrý. Tak asi to je tak. Velmi moudrá myšlenka. Tak je stará asi 2500 let. Ano. Takže další otázka. Dobrý večer. Připomněl mi dva citáty Henry Kissingera. Amerika nemá trvalé přátele nebo nepřátele, jen zájmy. Je nebezpečné být nepřítelem Ameriky, ale být jejím přítelem je smrtící. Takže dotaz mimo téma. Pan Skála včera řekl, že rozbití ČSFR bylo protiústavní. Zatímco vy, jako to já, si to nemyslíte. Mohli byste to rozvést? Byl by pan Skála pro obnovení společného státu? Děkuji, zdraví, Viki. Zase je to otázka, která svádí k dlouhému povídání a tím bychom nedali slovo ostatním tazatelům, tak já to zkusím telegraficky. Dnes sjednotit obě ty republiky je krásný sen, ale obávám se, že právě jenom krásný sen. Z rady důvodů můžeme někdy analyzovat dlouhé minuty, ale dneska asi na to není čas. A za druhé, ano, když si přečtete tehdejší legislativu, tak ty reprezentace neměly právo rozbít tu federaci. Podmínkou podle tehdejšího platného zákona nebo legislativy bylo uspořádat na dané téma referendum, což se nestalo. Tak já s tebou nesouhlasím. Já jsem tady měl několikrát na toto téma ústavního právníka doktora Skácela. Už je bohužel nedostižný, protože už se na nás kouká ze zhora. A on analyzoval tehdejší ústavu s tím, že tam bylo napsáno ano, v té ústavě se 61. nebo kolikátého roku, nebo 8. to ta nová ústava, co dělal Rychetský, tam bylo, že o změně tedy federace by mělo rozhodnout referendum nebo dvoutřetinová většina obou komor parlamentu. A nebo dvoutřetinová většina obou komor parlamentu. A jestli se, Pepo, pamatuješ, tak v obou komorách tehdejšího parlamentu ve sněmovně lidu i sněmovně národů to prošlo jak nůž máslem. Tam to poslanci odhlasovali. Takže to rozdělení republiky bylo ústavní. Kdyby nebylo ústavní, těžko by nám světové organizace povolili nástupnictví. Takže takhle to vidím já. Referendum nebylo, což bylo svinstvo, ale jinak já jsem byl proti tomu, aby jsme se rozdělovali. Ale nelíbilo se mi to, protože jsem si říkal divide et impera. Na druhou stranu dneska už bych byl, kdyby bylo referendum, jestli se máme spojit se Slovenskou republikou, tak já budu hlasovat proti. Protože za těch více jak čtvrt století se ukázalo, že tak dobré vztahy, jako máme teď se Slovenskou republikou, nepanovali za dobu společného státu nikdy.
Tam byly vždycky rivalita, vždycky tam byly rozmíšky. Teď, když jsme dva státy, tak jsme opravdu dobří přátelé. Proto bych nesouhlasil znovu s tím vracením se ke společnému státu. I to je součást širší mozaiky, já s tou mohu souhlasit. Tam je jeden moment, Vladimíre, který bohužel se odestát nedá. Po několik desítek let z české části Československé republiky se odehrávaly nemalé transfery finančních a jiných prostředků na Slovensku, na Slovensko v rámci vyrovnávání ekonomické úrovně obou části republiky. A jestliže se to dělo a nemá cenu to popírat a tak dále, a teď to neřešme, jestli to bylo správně nebo nebylo, tak i my v české části tehdejší republiky, tedy v dnešní České republice, jsme měli právo na adekvátní podíl na výnosech z těchto kapacit. A rozbití republiky tato kolektivní, respektive výnosy z této kolektivní investice byly zmařeny. Ano, to máš pravdu. Přesně. S tím já naprosto souhlasím. Bylo to zmařeno. Mně se to nelíbilo taky. A můžu ti říct, když na Silvestra roku 1991 hráli naposledy československou hymnu, tak jsem stál doma jsem byl, stál jsem, zpíval jsem a tekly mi slzy. Byl to smutný, velmi smutný moment, souhlasím s tebou. Máme tady další telefon, abychom byli veselější. Dobrý večer. Dobrý večer, tady je Bohdan ze Slezska, nejvěrnější fanoušek Vodného rádia. A chtěl jsem pochválit pana Schala, jako vždycky, je perfektní, jako vzdělaný, perfektně všechno, to víme. A chtěl, jako mě trošku mrzí, že žil jsem jako někdy v socialismu 16 let, takže pamatuju si to. A ten Kašpar Filip a gambler a alkoholik Dolež, jo, to oni málo prezentují to, co udělalo za komunistu, jako nebo za komunistu, bo to nebyl komunisty, jako byl komunistická strana, ale za socialismu, protože hovno se dneska byly, když si byla ta, dneska se udělal vlastně velké hovno, jak se s prominutím, a postavilo se všechny přehrady, cesty, kolik se postavilo, paneláků, všechno, bydlení bylo, dokonce bylo v 90. roku, to už stříc dostal nenavratných 120 tisíc půjčků, takzvané Adamcové se to říkalo, za to postavil hrubou stavbu. Dneska za 120 tisíc ani vykreslovou dokumentaci nepořídí na stavbu. Mm-hmm. Jo? A oni tlachají blbosti v té televizi, bo zvolili tam ty dva, jo? ty dva kašpary z toho, a oni místo, aby prezentovali, pan Skala má perfektní rodinnou politiku. To má, musím říct, že má ještě lepší než to mě. Jo? Ale je to nevyužitý potenciál osobnostní typu pana Skaly, protože tam vlastně trpí té straně. Takže tak jsem chtěl pochválit, ale že málo, že měli na ty mladé útočit, protože to je vlastně tam na to bydlení, to je vlastně alfa omega budoucnosti a má perfektní, jak by to řešil, jsem ho poslouchal, a u Petra Budeše, takže vím, jak to je, a znám ho a ten, takže z vaší pořadu, takže perfektní. A jestli vím k tomu, že oni to úplně neprezentujou, vlastně, já neznám ani program vlastně KSČ, to je pan Akatin, bo ti dva kašpary, jak někde slyším, tak říkám, o nich se nezvím nic. A tam máte hodně na to být na to pěšní, protože za těch 30 let v uvozovkách demokracie se postavilo vlastně velké nic. No, takže tak. A budu končit, až máte prostor, a třeba byli perfektní, a pan Kapa jako vždycky perfektní hosty, a dobrou noc, a těším se. Dobrou na nás. Já chci moc poděkovat za hřejivá slova, to člověk vždycky dobije baterky. Zrovna jsem se dočetl velmi nedávno, když řešíme z neradostné perspektivy mladých lidí, že v Praze 4/5 lidí, kteří teprve jsou v očekávání toho, že se postaví na vlastní nohy, si už uvědomují, že pokud jde o možnost získat soukromí pod střechou nad hlavou důstojné, jsou na tom hůř než jejich vlastní rodiče. To je přeci argument jaksi velikosti velké jaderné pumy. Jo? A posluchač má svatou pravdu, že s těmi věcmi se prostě nepracuje a tak dále. Nikdo neříká, že chceme dělat něco přes kopírák, to se nikdy nedá přeci. Ale ve chvíli, kdy lidé mají stále vážnější problémy, mnozí někteří jsou naopak za vodou, tak přeci tu reálnou alternativu musíme dokládat nějakými konkrétními příklady a fakty a tak dále. Posluchač bohužel má pravdu, že KSČ má v čele takové tváře, které to dělat neumí nebo dokonce ani nechtějí. Já jenom dodám, že v roce 1990 se za dob výstavy před tou změnou dokončilo 40 000 bytů. Hmm.
Tak a víš, kolik se platilo, Vladimíre? Zhruba 15% jedné výplaty stálo celé bydlení tehdy. Tak já jsem hypotečního chomoutu a tak dále. Nikdy nebydl v bytě na nájemném. Já jsem si postavil, hned jak jsem se brzo oženil, tak jsem začal stavět své pomocí a postavil jsem si barák. V podstatě jsem ho postavil vlastníma rukama, za pomocí teda odborníku. Ale vím, že moje tchýně bydlela ve bytě, v městském bytě 2+1 a platila 240 korun nájem, ale v tom měla i opravy zařízení, které tam dodalo město. To znamená, když se jí rozbil záchod, když se jí rozbilo umyvadlo, tak to OPBH jí to zadarmo přišlo opravit a vyměnit. Platila 240 korun za byt 2+1 o výměře 64 metrů. Přesně takhle to bylo, Vladimíre, ano. Voda stála 85 haléřů, ano, kubík ano. Dneska stojí 100 korun pomalu a můžeme, to bychom vyčerpali veškerý čas podobný. Přesně údají, tak. Takže je to tak. Jdeme další telefonát. Dobrý večer, Pepo. Dobrý večer, vážený pane Kapale, zdravím pana Skálu, dobrý večer. Skvělej pořád, hezky se to poslouchá, vždycky ta naše historie a ten náš úděl. A já jenom chci souhlasit s tím, protože já jsem byl v roce 2001 jako jeden z posledních vojáků a tenkrát vlastně ty kasárna, já jsem byl Janovice nad Úhlavou a tenkrát se tam prostě, i když toto vedení muselo vědět už dávno dopředu, že bude konec základní služby vojenské, tak i přesto přišly ohromné miliony na rekonstrukce toalet, vybavení, jo, jakoby tý základny a za rok se to zavřelo, takže já už v té době, když jsem končil vojnu, tak jsem věděl, že to je jeden velký podvod, jo, v těch 90. letech a proto jsem volil jako jeden z mála tenkrát ne EU, jo, když jsme vstupovali, tak jsem byl opravdu z 10 lidí jeden, dva, který volili ne. A takže s váma naprosto souhlasím a ještě se chci zeptat pana Skály, včera jsem zaznamenal vůči Afghánistánu paní Konečnou, její referát na Facebooku a tam mě zarazilo to, že říkala, že komunistická strana byla jediná, která nepodporovala jakoby vojáky naše v Afghánistánu, ale SPD přece taky nepodporovalo vojáky. Já nechci tady, jestli mohu reagovat. Jasně. O mě je notoricky známo, že nemám ve zvyku vyvolávat rozmíšky s SPD. Je to hloupé, a neudělám to ani dneska. Nepamatuji se na tehdejší pozice SPD, mimochodem existovala už tehdy SPD v roce 2001? Nemohla existovat, čili Pepo, tady poslouchejte v rádiu, po něčem, nemohla existovat. A chci naopak ocenit, že pozice Tomia Okamury a jeho kolegů k těmto zahraničně politickým otázkám se radikalizují v posledních letech správným směrem. Pojďme reagovat takto konstruktivně. Samozřejmě, co se týče, jenom se vrátím k tomu, co říkal Pepa, protože já jsem to viděl taky, v Boleslavi bude velká kasárna a už se vědělo, že se bude koupit, protože pan Vondra dělal všechno pro to, aby zrušil a už o tom dopředu hovořil, že je nemravné a strašně drahé dělat branou armádu na základě branné povinnosti a přesto se tam vyměňovali kompletní kanceláře, kompletní nábytek. Když tam končilo letectvo, velitelstvo letectva a přišla tam logistika, veškeré ty byly tam asi 3 roky staré, ten nábytek úplně perfektní, tak se vyhazoval na hromady a pořizovali se nové. Zkrátka a dobře, spoustu peněz zůstalo za spoustou nechtů. Proto se to dělalo. Přesně tak. Přesně tak. Další telefon, dobrý večer. Dobrý večer, tady je Jura z Prahy, zdravím váženého hosta.
Já jsem si musel běžet pro triko, abych mohl jasně deklarovat, že jsem pevný jako skála. A jsem... Děkuju. Jsem sice volič SPD, ale jako vaše křídlo vlastně u mě rehabilitovalo komunisty, protože jsem prostě z rodiny, která byla, můj děda vlastně byl, ho zničili v Jáchymově, v tom, na Uranu, v tom lágru a podobně, takže u nás jako to bylo takhle postavený, když teda nikdy jsme jako úplně s komunistama neměli, tak jako úplně jakože rozpory, protože většinou já pocházím z Jihomoravského venkova a tam teda tu špinavou práci dělali lidovci. Takže... Já chci, mrzí mě osud vašich předků, to je škoda, že se to stalo a je to spojováno i s námi, bohužel se dělají takové věci. A pokud je o to tričko, možná to poznají všichni posluchači tvé stanice, Vladimíre, znají. My na tom, v těch pravidelných streamech s Petrem Burešem, které jsou dvakrát týdně, jednou se mnou a po druhé vždycky s nějakým hostem, tak tam máme asi 8500 lidí ve fanklubu už stabilním a tam se hlasovalo nějak, jaké bude ústřední heslo. A vyhrálo to heslo Jsem pevný jako skála s velkým S. Aha, já jsem protestoval a říkal jsem, pro boha, nedělejte to, ještě si budou myslet lidi, že skála se zbláznil a chce si postavit pomník nebo něco na ten způsob. A nebo tě obvinit. Ale bohužel jsem prohrál jsem, takže teď je to na tuškách, hrničkách a dokonce tričkách. Takže Vladimír, až se uvidíme, tak Peťa Burešti musí dodat celou sadu, protože ty jsi skvělý náš, řekl bych, jsi jeden z partnerů v mediální sféře, na něž je spolehnutí a vždycky prostě u tebe najdeme zastání a slovo, takže ti patří i tato nadílka. Děkuju. Já musím potvrdit, protože díky vlastně Svobodnému rádiu jsem se nějak dostal na ten váš kanál jako a mám teda všechny tři předměty s Petrem nějak občas si píšeme a podobně, takže říkám, já ač teda nekomunista, tak jako jsem pro a jestli můžu říct svůj názor, tak já myslím, že úplně nejlepší jako morálně prezidentkou by byla paní Lenka Procházková a samozřejmě pan Skála jako šéf politického odboru. Já to beru, děkuji. S Lenkou se mi výborně spolupracuje. Protože s jeho rozhledem prostě to by byl nepřekonatelný tým. Tak já vám ještě jednou přeju všechno, tohle hlavně dovolit, prosím vás, snažte se, dělejte všecko pro to, aby to dopadlo dobře. Ještě jednou děkuji. Já mi díky, naschle. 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 Tak Pepo, já bych vzal tady ještě jednu otázku. Vážený pane Vladimíre, vážený pane Skálo, četla jsem, že má přijít do České republiky 170 Afganistánců. Nerozumím tomu proč. Později pak jejich ženy, horda dětí a všichni příbuzní. Také víme, že nejsou slučitelní s naším způsobem života. Co s tím? Ptá se posluchačka Marie. Tak ten problém je bohužel ještě složitější, protože Petr Pelikán, což je dobrý znalec tohoto teritoria, v parlamentních listech zaujal odvážné stanovisko k tomu, o jaké, že spolupracovníky naší armády a našich dalších složek v Afghánistánu se jedná. A uvedl, že to jsou lidé, kteří zpravidla dodávali naší armádě a jiným složkám jakési informace, které, jak se ukázalo, byly mnohdy i velmi nespolehlivé. Z podtextu se dalo vycítit, že si tam leckdo vyřizoval nějaké osobní účty nebo chtěl přijít k nějakým výhodám, penězům a podobně. To byla první informace. Dovedu si představit, že to tak fungovalo. A za druhé, a to je taky velmi zajímavá poznámka, že i pana Pelikána šokovalo, že přestože ta válka trvala 20 let, tak armáda České republiky si nebyla za celých 20 let 100 připravit své vlastní tlumočníky v tom jazyce, čili byla neustále závislá na lidech tohoto typu. A když si k tomu dodáme i stanovisko ministra Metnara, se ho ptali, proč ne všichni, jak si byli povoláni a tak dále, tak i on musel přiznat, že tam probíhal jakýsi bezpečnostní screening a že, jak si ať se nikdo nezlobí, ale někteří jakože neprošli ani tím bezpečnostním screeningem, já to zkrátím.
nepochybujme o tom, že mezi tyto lidi jsou systematicky infiltrováni jaksi zástupci té nynější moci v, řekněme, Talibánu a možná i horších ještě, horších seskupení na afgánském území, a že tu bude snaha založit tady jakési spící buňky, které mohou být někdy v budoucnu aktivovány a podobně. Co by tady ti lidé dělali, nevím, to je velmi obtížné. Rozumím argumentu Tomia Okamury, který říká, že jako vůbec je sem nevozit. Osobně se domnívám, že asi to nemůže platit takhle úplně jako na 100,00%. Nicméně, pokud se nějaké takové rodiny mají být vůbec připuštěny, tak by to muselo být opravdu v případech, kdy ti lidé nějak velmi významně pomohli České republice, byť teda ve válce, ve které jsme neměli vůbec co dělat. Jenomže to asi české úřady bohužel nikdy nepřiznají. Aspoň ty nynější. Já bych jenom k tomu dodal, Pepo, že včera to řekl Ivan Kratochvíl naplno, to nebyli tlumočníci, to byli práskači. To byli konfirenti. Mnozí konfirenti tam byli z obou strany, protože se stalo několik případů, jako například, když ta naše hlídka najela, jak tam zažvali ty tři, jeden byl zraněný, těžce přišel o nohy, ten teďka nadává, a dva byli mrtví, tak to bylo na základě informace, že ta cesta má být bezpečná. Nebyla. To znamená, že není vůbec jasné, kolik z těch takzvaných práskačů, honosně nazývaných tlumočníky, pracovalo v skutečnosti pro druhou stranu a dávalo informace o každém hnutí té okupační armády. Takže za prvé. Za druhé, měli na naše peníze 150 tisíc korun měsíčně, nadstandardní, i na naše poměry nadstandardní příjem. To jsme jim platili my z našeho rozpočtu. Oni to dělali s vědomím, že škodí své straně ti, kteří byli opravdu jenom práskači a nebyli v obou straní. A ti druzí, ti dostávali peníze z obou stran, protože tam měli zase spoustu peněz z opia. Takže já zastávám stejný názor jako Tomio Okamura. Nemají tady co dělat. Je to potenciální nebezpečí vzniku islámských džihadistických buněk. Shodneme se. Jsou možná nějaké ojedinělé výjimky, ale museli být velmi individuálně posouzeny. Přesně tak. Vážení přátelé, máme po 9. hodině. Pepo, díky, že jsi si na mě a na nás, na naše posluchače udělal čas. Každopádně my se ještě do voleb určitě uslyšíme, protože tady budeme mít probírat co to. A já bych někdy taky si chtěl udělat, možná se uslyšíme častěji, protože bych si chtěl udělat jeden pořad nikoliv o současnosti, ale vrátit se a říct opravdu tak, kdo to byl Chruščov, kdo to byl Gorbačov, kdo to byl ten, kdo rozbil v podstatě Sovětský svaz a zrušil bipolaritu zeměkoule a zase rozpoutal to ohromné nebezpečí vzniku války, které tam při té bipolaritě nebylo. To je skvělý námět, velice rád, Vladimíre, a já k tomu dodám krátce, už jsme po 9. hodině, tak budu telegrafický. Nedávno vyšla v Rusku naprosto strhující publikace, která se jmenuje Krystal růstu, a ona porovnává nejenom tempa a výsledky ekonomického rozvoje Ruska počínaje druhou polovinou 19. století, ale ona také popisuje velmi přesně, a má to vyzdrojováno, co bylo pramenem, řekl bych, nejdynamičtějšího rozvoje v letech 29 až 55 a jak následující etapa, tedy za Chruščova, negovala a v podstatě rozbila celý ten propracovaný systém dynamického rozvoje. Řeknu dneska jako ochutnávku jediné číslo. Průměrný růst ekonomiky v letech 29 až 55 s vyloučením 4 let velké vlastenecké války činil roční růst 13,8%. To je naprostý světový rekord po takto dlouhé období. A já teda doplním ještě jeden údaj. Já jsem dneska četl někde, nebo včera, že už není daleko doba, kdy se po
pořádném prozkoumání historických pramenů rehabilituje osoba Josefa Stalina? Nesporně v Rusku nadpoloviční většina lidí už je názoru, že jaksi klany vysoce převyšují nad zápory. A pozoruhodné je, že velmi výrazně se to projevuje v generaci od 18 do 34 let, což je naprosto šokující, protože tato generace byla vychovávána k velké zášti vůči éře, kdy vedl Sovětský svaz Stalin a osobně vůči němu. Tak. To byla poslední slova dnešního pořadu. Pepo, díky moc, že jsi si na nás udělal čas a přeju tě, ať se ti v té práci daří. No a dneska už jenom dobrou noc. A hlavně moc ti přeju, aby si to vydržel s tím nekouřením. Snažím se, zatím se to daří. Upřímně děkuji za pozvání a budu se těšit na každá další pozvání. Dobrou noc. Dobrou noc. Tak vážení přátelé, já se s vámi taky musím rozloučit, protože už máme po 9. hodině. A jenom upozorňuji, že zítra, na rozdíl od běžného týdne, kdy v pátek nevysílá Studio Beta, tak zítra vysílá Studio Beta, protože tady bude přímo ve studiu Zdeněk Kytra a budeme si povídat o tom, co se děje nejenom v Německu, ale co se děje u nás a vůbec tak o tom současném dění tady přímo se Zdeňkem Kytrou ve studiu. Takže platíme pozvání k tomuto pořadu samozřejmě o 19 hodin. Ode mě to je vše.